Úvodu slavnostního zahájení druhého ročníku konference o regionálním cestovním ruchu Stop and Stay, která se koná ve dnech 25. a 26. března v Litoměřicích a Terezíně, podepsali litoměřický biskup Monsignor Jan Baxant a starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč memorandum o spolupráci. Jejímž cílem je úspěšný rozvoj cestovního ruchu na Litoměřicku. Veliký přínos vidím v tom, že ta komunikace nebo ta spolupráce jde dál. Že to nezůstává jenom na takové té společensko-politicko-kulturní rovině, ale že to má konkrétní podobu. V podstatě to memorandum potvrzuje to, co už je tady tradicí, že mnoho let spolupracujeme velice úzce s biskupstvím litoměřickým. V podstatě se dohodla místa, která budou otevřená do budoucna turistům. Prvním počinem spolupráce biskupství litoměřického a města Litoměřice bude zpřístupnění věže u katedrály svatého Štěpána na Domském náměstí v Litoměřicích. Pro veřejnost bude otevřena již 3. dubna. Jedním z hlavních bodů konference cestovního ruchu byl dopad hospodářské recese na cestovní ruch u nás. K tématu a konkrétně poklesu přílivu zahraničních turistů pohovořil také ministr pro místní rozvoj Rostislav Vondruška. Ti lidé tím, protože ze všech médií se na ně valí, že je krize, tak první výdaje, které odloží anebo které umenší, jsou právě výdaje na dovolenou. Takže je to spíše výsledek ztráty spotřebitelské důvěry, která s tou krizí souvisí, a ta se samozřejmě začíná vracet, a já bych si přál, aby ta křivka stoupala, jaksi nemusí stoupat strmě, ale aby stoupala jakoby stále, aby to nemělo tvar nějakého dvojitého V nebo podobně. Letos se konference druhý jednací den přesunula do sousedního Terezína, konkrétně do jeho historického podzemí. Zde bylo podepsáno další memorandum o spolupráci mezi městem Terezín, památníkem Terezín a městem Litoměřice, jako doklad snahy o vytvoření jednotné oblasti turistického ruchu z obou měst. Město Terezín dělá všechno pro to, aby bylo zařazeno do dědictví UNESCO. A to pochopitelně pomůže celé oblasti, celému Ústeckému kraji.